Takže můžeme. Takže chytlo se celkem 2951,2 kg ryb, 323 kusů a průměr na jednu rybu byl 9,14. Bez rybky, bez bodované rybky, tak byly tři landšafty. Excess, Angler a kluci z Příbrami. Ale díky sponzorům máme cený pro mě, takže Příbram, pojďte. Prejdí. Kluci byli Cargill Angler. Ty, co je, už odjeli. A Excess Card. Tak. A teď teda odbudované ryby. Jedna jediná ryba, 7 kilo, 7 LM Bites 2, ale on jel domů, babělec. Musel obluvit, že měl úmrtí v rodině, takže si mu to zbytek LMK vezme. LM Bites 1 mu to teda vezme. Oni chytli ten nepočet ryb, tak je to stejný. Tak to vidím. Na 26. místě Stormcard 7,3 kg jedna ryba. Tak, 25. SP, 8,71, jedna ryba. Byl nějaký nemocný, jo, ona mi to nějak pomohla, nebo to je tohle, to má to pravdu. Má přijet, pak bože, jsme to asi nadává. Celý zpět, ne, dostanete, pojďte sem. Vraťme to. Kdo? Kdo to vraje? Vraťme to! Vraťme to! Já už rozdávám, jak to nemám. Tamhle, tomu pánovi poděkuj. Děkujem, Zdeni. Ukaž to. Tak, kdo mi ještě tam? Toxic Vibes. To neplatí pro vás. 21,14. Karty Matrix, 3 ryby, 23,18 kg. Vykombinujeme. Karty Brothers, 3 ryby, 31,62 kg. Karty Buff, první ryba záhodu, dlouhovedoucí. Kolega musel odjet, 31,60 kg, 32,13 kg, 3 ryby. Honza Hus, 4 ryby, 36,13 kg, 20. místo. To není hus. Ještě ty pytlíky zpátky. Máte pytlíky. Ty pytlíky. Aha, správně. Já je vyměním. Tady byla tlačenka. Tady to byla pro tebe. Já to líbím. Padali. Tak. Karty FSS 6 kaprů 52,83. Nikdo? FSS. Odjeli? Není. Není. Další 18. Karty Tinkif Finda. Na sahaře vás byl
17. Mic Bites 2, 8 kaprů, 70 kg 14. Šestnáctý, taky, 71 kg 99, 8 kaprů. Patnáctý, Tartým Dešná, 75, 98, 7 kaprů. Hele, čarovat se musíš naučit. Podívej na Zdendu, jak čaroval. Na 13. místě nadějně vypadající ložiska Ary. 84,37, 10 kapů. Karp Sikry na 12. místě 87,82, 12 kapů. Na 11. Fishsport Praha ji nesplnili, pětiletka propadla. Vyhrožovali do ní výsádky. Tak. A desítka nejlepší. Na 10. Kartim Holba. 123,96, 14 kaprů. Usmáci na sponzora. Na 9. místě Tartým Stopro, 125,51, 14 ryb. Jo, ano. 17 ryb. Na 8. místě Tartým Přikryl, 133 kg, 16 ryb. Na 7. místě Kartim M plus M, 147,93, 15 ryb. A teď si všimněte těch rozdílů. Teď bylo 147,93, 6. první vahulín 1, 148,45, 16 ryb. Na 5. místě LM Bikes, dlouhotrvající nula, se proměnila v krásné 5. místo, 148,92.
druhý tam nechte, tohle je vaše. Taky, jo? Dobře. Na čtvrtým, Mikbajc Pardubice. Bez komentář. Tady už to bude dovolit, Vako. 212,61, 22,23. Tak jo. Tady ty pitlíky. Netrhat na kopa. Teď bych poprosil Ellen Bites ještě jednou. Největší ryba závodu, 16,63. Ještě, než začnete tleskat, ještě vysvětlím. Byly tady dohady o tom, na internetu jsem bohužel nechal z loňského roku, že budou tři nejtěžší bodované ryby každého týmu. Omlouvám se, aby nedošlo k dohadu. Povolal jsem vylosovaný kapitány, kteří měli být ohledně protestů. Vysvětlil jsem situaci. Rozhodnuto to bylo tak. To, co bylo napsané v papíru, který jste měli každý, tak to platilo. To, co bylo na internetu, nemusel tomu mít přístup každý. Rozhodli to chlapi nestranně. Ani jeden v tom nebyl zainteresovaný, protože neměli ani nikdo z nich velkou rybu. A teď vy pojďte. Takže, tohle. Překvapení. Tam jsou právě, prosím, tady před tohle a udělat pokud. Jim bledo. Tak. Zemňa říká, že prý vládí před, tak jeho odchovanci, Krmiva Hulín 2, skončili na třetím místě. 98,91,33. Takže na druhém místě s doktorem Tahovanou právě s Hulíňákama mladejma SBS Bajc, Radek Horák a spol. 308 kg, 38 kg. 9 kg rozdíl. Je ta uřízla. Ty máš to? Co to máš? Nemáš ještě nějaký boj, když ještě hudí? Klovku. Popana, vole. Kud, já máš to hodně při sobě. On to sál. Takže mi to podržím. Jo, jasně. Má blbý. Vytání si to tričko. Tak to tričko. Pane bože, tak už se usmí za celý den taky. Pan Popana. Čtvrtý místo. Tak. A na prvním? LK Bajc, 437,54, dá se tím hova gondoli. Jinak to bylo 45 kapů bodovaný. Takže bych vám chtěl poděkovat. No a když spolek bude mít možnost a na jaře uděláme závody, tak se na vás těším, na všechny. Děkuju, Loučar. Ať je v tom určitě bude chtět.